No jasně, ahoj. Já si startuju svoje. Kontrola připojení. A jsem připojená? Jak to? A kde už jsme připojený? Na Facebooku. Tak ahoj na Facebooku. Jak to? Moje milovaná instalovala to. Živě ze Studia 2. Komu to říkáš? Insta rodině. Z Instaholotě mojí. Ahoj. Ahoj. Cože? Já už mám taky starý ten mobil, protože ten už je pokájem. Že bych raději takovej jakoby... Jsme asi dva, že to jde. No tak uvidíme a když to nepůjde, tak to zase... Nejde. A já už se tím nebudu zabývat, já teď už to... Jsi rozespívaná, dobře? Já teda to mám dívět nebudu, ale bude to všechno u Evy. A u Evy. Moje mamka se jmenuje Eva. Fakt? Kdo? Moje maminka. Jo, já totiž normálně blbě slyším a takhle ještě hůř. Jo, je to takový, veď? Ale i v těch rouškách blbě lidem rozumím. Protože nemůže člověk odzírat. Ne, no jasně, já vlastně možná už odezírám. Ani to nevím. Já možná odezírám. Ty jsi naučila číst i přes roušku. Jo, to možný, no. A možná bych to měla... To by bylo energeticky. Ne, tak já odpovídám a když ten člověk se blbě podívá, si řeknu, aha, tak si odpověděla asi na něco jiného. Ale já jsem takhle třeba se potkala s nějakou paní z Hare Krishna v Anglii a já jsem si s ní... Já říkám, že 10 minut, můj syn říká 3 minuty. Povídala, jo. Vážení diváci, prosím, vypněte své mobilní telefony a nefotografujte během představení. Děkujeme. Vítejte v divadle Studio 2. Budeme rádi, když se společně s námi budete těšit z programu, který pro vás připravujeme. Ať už jsou to činoherní inscenace, muzikály nebo hudební projekty. Až se naše cesty skříží, budu chodit po Paříži s růží do vlasů, s růží do vlasů. Přeříkáš mi slova story, přejdem spolu všechny hory z tvýho atlasu, z tvýho atlasu. Budeme žít spolu v lese dřevěném a můj hřeben bude navždy i tvým hřebenem. Budeme žít spolu v lese dřevěném a můj hřeben bude navždy i tvým hřebenem. Až se naše cesty spojí, bude kroužit na orloji o postavu víc, o postavu víc. Budeš to ty usměvavý, řekneš jim všem, jak tě baví můj rub i malíc, můj rub i malíc. Budeme žít spolu v lese dřevěném a můj hřeben bude navždy i tvým hřebenem. Budeme žít spolu v lese dřevěném a můj hřeben bude navždy i tvým hřebenem. Až se naše cesty sepnou, budem tepat stejnou tepnou jako jedna krev, jako jedna krev. Já si zvyknu na tvý splíny a ty na můj trochu jiný osobitý zpěv, osobitý zpěv. Budeme žít spolu v lese dřevěném a můj hřeben bude navždy i tvým hřebenem. Budeme žít spolu v lese dřevěném a můj hřeben bude navždy i tvým hřebenem. Až se naše cesty skříží, budu chodit po Paříži s růží do vlasů, s růží do vlasů. Eva Pazderková. Krásně. Děkuji vám. Poslouchala jí Eva Holubová.
a Peťa Nesvačilová. Já musím říct, že mám hroznou radost, že holky tady mám. Připadám si, jako když jsem tady se svýma dcerama, protože v podstatě Peťa mi hrála ve filmu Tomáš Vodla instalatér, mi hrála snachu a u mě snachy a zeťáci jsou jako moje děti. Já jsem chtěla mít hodně dětí, takže mám radost, že budu mít, mám 4 děti teď. No a Ivuška mi bude hrát dceru. Jo. A ještě si ji narežíruji, bude jí hrát mě. A týhle tý naší milovaný Zuzce Kronerový. My nebudeme hrát, ale naraz se Zuzanou, nebo je o bigamii. Tak, a ještě než teda já dám slovo Tomášovi Přenoselovi, který už se úplně tamhle celý chvěje, aby vás mohl pozdravit, tak tady řeknu 2 věci, jo. Tak, naše divadelní kavárna je tu stále pro vás. Její jídla si můžete objednat přes Uber Eats, pro ty, co jsou z toho z doby normalizace, tak jsem já Uber Eats. A co jsou z normality Uber Eats. Nebo dáváme jídlo, anebo osobně vyzvednout u výdejního okénka aktuální menu, jsem měla tiež francouzštinu na tom, víš, jsem měla angličtinu, a informace naleznete na jejich webových stránkách www.kavarnastudio2.cz nebo na jejich Facebooku či Instagramu. Děkujeme vám za podporu a přejeme vám dobrou chuť. Vaše divadelní kavárna Studio 2. Je to strašně důležitý, protože vy, co k nám chodíte do divadla, víte, jak je to hrozně příjemný před divadlem si tam sednout a jak je hrozně příjemný po divadle si tam chvilku sednout. To je jedna věc, ale druhá věc je, že i přes den fakt vždycky skvěle vařili. Chodili sem lidi na perfektní polívky, které stojí asi 50 nebo 45 korun v centru, kde to je. A když už jsem u toho, tak ještě jednu věc. Breakfaststory.cz, ne, tečka, to si najdete na Instagramu anebo na www.breakfaststory.cz. Tak tyhle si, a to mi Péťa může potvrdit, zase, jsou to 3 v jednom. Vy si koupíte oběd za 160 korun. Ovšem pozor, vy zaplatíte těch 160 jenom za sebe a za těch 80 na to můžete pozvat nějakou babičku nebo maminku samoživitelku. A proč je to 3? Třetí je, že to vaří třeba kuchařky, teď jsem chtěla říct bez hranic, jak už jsem zbudla, kuchařky bez domova, jo, a takovýhle jakoby lidi. A založila to skvělá Lucie Hiblerová, kterou tímto zdravím. Ahoj. A je potřeba tyhle ty projekty, všechny to. A teď už teda předávám slovo Tomášovi Přenoselovi, který tam usnul mezi tím. Dobrý večer, vážení sociální diváci, jak vás při našem prvním vysílání 12. března oslovil Bob Klepl. Vítám všech 1150 lidí, kteří se zatím připojili přes Facebook Studia 2. Vítáme také diváky MOL TV v rámci projektu Kultura žije. Vítáme také diváky na Instagramu Evy Holubové a vítáme také diváky na Instagramu Ivy Pazderkové. A Peťa Nesvačilová. Já jsem právě řekla, že to bude, a vy mý kamarádi a sledovatelé, tak buď můžete jít k Evě nebo k Ivě. Nebo zítra na YouTube. No. A nebo zítra na YouTube, jinak vás zdraví. Až Slaný, Braník, Turnov, Vyškov, Opava, Přerov, Egypt, Malorka, Louny. Malorka. Ano, Malorka taky zdraví. Malorka, nejsou to marmelády s příběhem? Tak to se musím podívat. Marmelády s příběhem nás vždycky sledujou. Ano, a přinesli nám dneska těm učinkujícím plnou krabici marmelád. To si potom vemete vy, holky. Že to jsou úžasné marmelády. Žádnou spolupráci s nima nemám, kromě ty marmelády, vždycky od nich dostanu. A já jim to za to jim zase seženu lísky do divadla, takže taková reciprocita, ale jsou fakt skvělí. Jenže my jsme předtím měli takovou tajnou pracovní schůzku s tajnými herci. Tady nemůžu jmenovat a ty tajní herci mají tajný děti. A oni vám sebrali, ale já jsem jim to dovolila, ty marmošky. A já vám pak seženu ještě další. Protože jsou výborný. Fakt výborný. Já taky občas dostanu, vždycky těším se na to. V naší kavárně Studio 2 vypadá, že jsem hodně naspídovaná, že jo, nějaká. A nebojte se, žádný bobule nežeru. Je to tím, že jsem měla tu tajnou schůzku. No a co jsem chtěla říct? Jo, a v naší kavárně Studio 2 je taky bereme. A pozor, jsou tam i, dělají i dia. Výborný. Ano, dělají úplně bez cukru, borůvková, doporučuji, vynikající. Borůvková a ještě šokoládu. K té kavárně Studio 2,
Tak oni, pozor, mý kamarádi celiaci tady vaří i bezlepkově, čistě, krásně, jo. Umí to, takže... Jo? Já jsem to měla, tady právě před vysíláním a jsem přejezená, takže se mi odkrvuje mozek a chci se mi trochu spát. Ty zřímně tady za mnou. Já jsem přišla a teďka jediný, o čem mluvila, tak bylo to poké, který zrovna. A trochu se mi chce spát, tak se tady možná. Pardon. Tak já děkuju za tohleto velmi chtěné product placementové okénko, protože to jsou všechno projekty, které jsou nám milé a blízké, takže děkujeme za ně a držíme jim pěsti. Děkuju taky všem našim divákům, kteří se dívají a kteří si pořizují dobrovolnou vstupenku, protože bez té bychom nebyli schopni dál vysílat. Dámy jsou tady dnes zdarma, děkuju moc krát, děvčata. Dneska Evi bez honoráře. Dneska nebude 50 litrů. Nebude, no. Dneska máš jenom cestě. Podvezeme si tě domů. Takže děkuji moc, že jste přišli. Děkuji vám všichni diváci, kteří se dnes dívají. Přibývají raketově zhůru. A dotazů je tady zatím plno, ale jsou je Itálie zdraví. Marika Růžičková z Itálie přidává se taky. Děkujeme. Paní Holubová, dnes jedete krásný bomby. Kteří herci mají ty tajný děti? Nebo můžou mít vůbec herci tajný děti? Se ptá Lubomír. Lubomíre, Lubomíre, já to nemůžu říct, protože jen ženy nevěděly, že byly se mnou, protože, ale my jsme teda byli od sebe dostatečně daleko. Jejich tajný ženy nevěděly, že jsou tajně se mnou, protože my jsme prostě byli patřičně od sebe daleko a chystáme pro vás takový malý překvapení, nebo překvapení vlastně, prostě pro vás něco chystáme, ale je to naprosto tajný, bude v tom hrát i Iva. A tajně. Tajně. Kdo uhodne, co to je, já vám řeknu jednoho, toho říct můžu, protože ten už koronavirus prodělal v lednu, psychicky a tím i fyzicky, a to je Bohuš Klepl. Takže Bohuš Klepl tam hraje a kdo z vás přijde na to, co to je, tak já mu seženu dva volňásky, jo, tajně. Jo. Jo. Eva Sváčková, zdraví vás, dcerky. Ivuško, tož to jsou já se omlouvám, to budu číst špatně, zvědavá, kdy se nám to podaří sejít se na představení. Peti, zkoušíš včíl nějaké další představení? Jak se máte, dcerky? Opatrujte se, posílám spoustu sluníčkové energie. Dcerky vám všem. Děkujeme. Já, Evičko, velice ti děkujeme. Taky moc zdravíme. Snad se už brzy uvidíme, ale já nemám vůbec tušení, kdy, protože víš jak. Ale uvidíme se brzo, však prolejeme se slivovicu a budeme zdraví zase všetci hned. Jo, no, já teď vlastně teď nic nového neskouším. Těším se, až to všechno začne a samozřejmě, jestli tady něco tajně odpadne, tak já jsem nachystaná. Jo, tak tajně může tady být. Takže já tady jsem. No, ale dotočila si dokument. Jo, dotočila jsem dokument, vlastně, který dělám z Hypermarket Films, což je Klusák s Remundou. Aha, jsou dobrý. A ty právě teď taky vlastně dodělal nějaký filmy, že jo, to v síti udělal víc. Ano, ano, to je velmi zásadní zajímavý film. A teď právě s ním dělám film o českoruských vztazích a je tam jedna z hlavních postav, je skupina z toho ven. Takže teď se to stříhá s Toničkou Jankovou, ale právě jak je prostě karanténa a tak, tak... To no, abyste prostě... to stihli do toho měsíce Československo-sovětského přátelství. No právě, no. Ale do 28. srpna. Tak to, tak ale se těším. Do 28. srpna. Dobrý večer, paní Holubová. Jak je možný, že v Requiem pro panenku jste tak drsná a ve Sluneční tak moudrá? Mám vás ráda, Klementinka 8 let, Brusel, tvoje oblíbená. Klementinko, moje milá. No to víš, no tak tam hraju takovou hodnou tetu a tam jsem hrála takovou vošklivou tetu. Víš, tak proto to tak je. Protože jsem talentovaná, tak umím zahrát v obě ty tety, víš. Tak papa. Tak. Já jsem co, se... co se to tady všechno rozesmálo? Protože jsem talentovaná, oni málem odpadli od kamer. Ale se smála spíš na ty tety. Jo. Teta z Requiem pro panenku. To řekla jedna učitelka v mateřské školce, která neměla ráda moji dceru a říkala, podívej se večer na maminku, hraje v televizi. Co Requiem pro panenku? A ta tam seděla to pro panenku, tak si myslela, že to je pohádka. A brečela, chtěla to vidět. No došla jsem si na babu. No to je krásně.
Máme tady už správné odpovědi na tvoji otázku. Petr Vávra zkouší revizora, Gabriela Karasová přidává, jestli to náhodou nebude revizor. No, ale tak dobře, ale ty musíš vyhodnotit, kdo byl první a tomu dáte lístky. Budou sedět tady, na to už je teď vyprodaný a budou sedět tady s náma v portále. Tak to musíš zjistit, kdo byl ano, první. Ano, já na to budu koukat a zpětně to vyhodnotím. Teď už, no, zpětně. On vám to, Tomáš, zpětně vyhodnotí a jak vám to dá vědět, to já nevím. A to zase musím potvrdit, Tomáš ne, on mi to Tomáš, skvěle. Tomáš mi to řekne a já to zveřejním na svém Instagramu. Jop. Tak já si to napíšu, abych na to nezapomněl. No, jo? Tak máme 4 hodiny pauzu. Tak soutěž. To, ne, já si to píšu do boku. Paní Holubová, jste skvělá. Jasně. Mám vás ráda, Evičko Holubová. Děkuju. Celá rodina se kouká asi dneska. Jak jako se hrál? Moje rodina ale mi říká, mám vás... Ale naši si to nezapli, evidentně. Můj manžel nemá... Já právě taky koukám, že u nás v Jižních Čechách se to nezapli. Nezapli nikdo, co je? Můj manžel mi píše, mám vás ráda, Evičko Holubová. Mirku, já jsem za chvilku doma, ale... Já jsem tam neměla ty Plzně nechávat. Jak se hrál, Pétě, seriál Stylista? Byla super, Martinka Martinová. A jak se jmenuje to? Já blbě Stylista, seriál Stylista. To jsme, to je Čelista. Vlastně Stylista. Stylista, který reží, to je seriál Stylista, který to byl pro, vlastně promo televizi a režíroval to Kuba Machala, jak jsme se tady o něm bavili dneska. No, to jste se bavili spolu, protože já znám Kubu Šmída. Ano, a ty jsi mluvila o Šmídovi. Já jsem mluvila o Šmídovi a ty jsi řekla Kuba Machálek, ona nevěděla. Já jsem věděla přímo. A pak řekla, ale dyť vím, dyť tě pozdravuje. No. My jsme, tenhle pořad se jmenuje Jsme s vámi, to jsme vám zapomněli říct, ale Peťa, která to nevěděla, tak říkala, že by to mohlo jmenovat U Evy na chalupě. A pak říká, nepojedeme k tobě na chalupu. A já jsem říkala, a já nemám chalupu. A ona říká, to nevadí. Aha. Takže my jsme na tom takhle. Já bych to hrála na chalupu, takhle ještě s Ivou. To vlastně jsem chtěla říct. No ale hrála se mi to skvěle a bylo to super. A vím, že mě se ten seriál taky líbí. No. A jak jsi se stala herečkou? Já jsem od dětství si to přála. Takhle, jasně. Mm. A pak jsem milovala Lébla a Borise Reznera jako dítě. Jo, a počkej, ale ty jsi šla studovat FAMU. Já jsem šla studovat FAMU. Já jsem chtěla jít studovat DAMU a pak jít studovat FAMU. Ale šla jsem studovat FAMU, protože v 18. mě vzali na zábradlí a já jsem přišla v těch 18. na základku. A já tam byl právě třeba Bob Klepl a tady ta parta celá. No počkej, já jsem tam byla, kolika to bylo, kdy ti bylo 18? Počkej, mě bylo 18. Kolika ty jsi ročník? To by 85. Jsi o 5 let mladší, takže mě bylo 1898 minus 5, takže, teda plus 5, takže 2003. Ne. 2006. Na DAMU ani na konzervatoři není matematika. Už 2000, proč, ale já mám jamu. Ne, mě bylo máme gimply. Mě bylo 2005. 2005. Počkej, tak jestli jsi o 5 let mladší a mě bylo 18, 98, kdy? Tak logicky 98 plus 5 je 2003 a to ti bylo 18, holčí. Mě bylo 2003, 8. Jo. No a to, jak to je, a já jsem tam byla 2003, nebo už jsem tam nebyla. Ale já si myslím, Evi, já si myslím, ale že tady máme dotyk. Já si myslím, že jsem byla tam 2006 třeba, podle mě. No tak to už jsem tam 18, já asi nebyla. No ty jsi tam právě nebyla. No ale to už jsem tam nebyla. To už tam nebyla. Kdybych si tam byla před rokem 93, tak jsem tam ještě nebyla. Na tebe vzpomínali, já jsem tam seděla s Ornestem. Diváci vzpomínali? Ne, Ornest, Bobem. Ornest s Bobem na tebe furt vzpomínali. Jo. A já jsem se smála. To byly skvělé historky. No, tak, a na tomhle já jsem vyrostla. Já jsem v podstatě vyrostla na vás. No a to už tam ale nebyl Petr Lébl. To ne, no, protože ten umřel, když mě bylo 13. 99. 12.12.99. To mě bylo 13. 13, kolik ti bylo? Mně bylo 19. Jo, ale minus 5, takže to je 14. Ale já myslím, že 2003 jsem byla až někde, to fakt. Zlatí, tak přece mě jsi narodila. Jedeme na tu chalupu. Víš to v hádek dneska. Ale už je to napsaný. Ježišmarja, teď jsem to řekla. Potřebuje chalupu, nepočul by nám někdo chalupu. Prostě jeden kamarád dneska mi řekl, že jede na nějaký chalupu, ne na chalupu. Na Maringotku. Neblbnete, jede do Maringotek, že mu to nesmíme vyfouknout, ale tak mu to teda vyfouknem, anebo tam jedeme s tebou. Ježiš, prostě jsou Maringotky uprostřed Českomoravské vrchoviny. Ty to znáš? Já jsem to slyšela, je to nádherné. Slyšela jsi o tom, tři Maringotky. Z Londýna zdraví Marie Dýtlová. To je dobrý. Co? Z
Londýna, že zdraví Marie Dítlová, která se pravidelně dívá. Děkujeme. Chtěla bych se zeptat Ivy, jak vzpomíná na tvoje tvář, má známý hlas no, a na jaké vystoupení, které jí utkvělo nejvíce v paměti a jestli by šla do toho znova a co ostatní, jestli by šli taky do tvoje tvář, má známý hlas. OK. Tak, to vzpomínám na to strašně ráda, moc, moc ráda, protože to byla velká výzva a naučila jsem se toho nesmírné množství, jak řemeslně, tak o sobě, takže na to vzpomínám moc ráda. Především na tu první řadu, kde jsem nebyla po roce a kouč, ale kde jsem byla soutěžící. A vystoupení, které mi utkvělo, tak já jsem všechny měla, ne, v kecam lžu, úplně boha pustil lžu, nesnášla jsem Nicki Minaj a Shakiru, ty dvě vystoupení. Zbytek jsem měla moc ráda. Nejvíc mě samozřejmě utkvěla Pink, protože takový podlitiny jsem v životě neměla při práci. A potom Kurt Cobain, když jsem dělala Nirvánu, tak to byly největší nervy, protože největší respekt na světě. No a šla bych do toho znovu jako soutěžící. Protože samozřejmě já jsem byla strašně šťastná i v té porotě, i jako kouč, ale já jsem prostě herečka, já patřím spíš jako na to pódium. Tož tak. No. Já bych řekla, že a to bylo super. Tam nejde tak jenom o to herectví, bohužel tam jde i o ten zpěv, tak já bych tam šla hrozně ráda, ale do té poroty. To mi jste teda řekne, kolik berete, jo? To teď kontakt nemůžeme, ale do té poroty bych šla ráda a oni tam chtěli Klepla a Bohouš řekl, že tam půjde, ale že chce zpívat Matušku. A oni řekli tak jako jednou můžeme říkat, já chci zpívat pořád Matušku. Jo, třešně zrály a pak zase jedu vám takhle s teskou a furt by byl, a on by chodil furt v oblečený jako ten, jako Matuška, ten Matuška celý ten půl roku a na závěr ve finále, směrý, který předpokládal, že by tím Matuškou zvítězil, tak by zpíval sovětskou písni, zpěvačku, kterou vy už neznáte, ale my jo, Alla Pugačeva. No jasně, že znám Allu Pugačeva. No tak Allu Pugačeva. Ne, neznáš, si pak vygoogluj. No. Tak já už budu mlčet, protože já zase tady kecám. Musí vygooglit. No, no já bych šla do té soutěže, ale šla bych... Sociální diváci se nám a nechtějí se připojit. S Evou a s Ivou. Jo. Do dvojice. Já bych chtěla být ve trojici. No, oni taky nám to nám říkali, to nám, ano, my jsme tam šli, tak my tam půjdeme. No a teď jsme vymysleli, mohli. Třeba Bonnie M, nebo... Jo, to se tam dělá, to se tam dělá. Ale ne, že by jako soutěžil ale, tým, to se ještě tým, nestalo. To by to tady nebylo. Jako tým. No, my jsme mohli být Bee Gees. No, taky. Taky tam byli. Taky. Ale že by jsme byli furt tyhle ty. No. No. No, jasně. Ta by to naspívala, my jsme to hráli na playback. Josef Jakub Jestřáb, neboj Péťo, jsou tady i lidi z Budějic. Je, zdravím. A Josef Jakub Jestřáb, Péťo, prosím, vzpomeň si na svá léta na Gimplu. To bude spolužák. Ježiš, tak já si nepamatuju příjmení spolužáka. Ale Gimpl s velkým G, tak já nevím, jestli to má být seriál Gimpl, jestli jsi byla v seriálu, anebo jestli je to opravdu... Ne, já jsem chodila na Gimpl v Budějovicích. Tak to bude zřejmě nějaký... Že mám na to zazpomínat. Chtěl no tak by. Já jsem chodila na jeden a tam jsem měla problémy, protože už jsem hrála na zábradlí. A tam jsem měla problémy a právě jsem už, tam to bylo taky komplikovaný, takže jsem propadla. Já jsem propadla na Gimplu. Šla jsem potom díky Jirkovi Mádlovi, s kterým jsme seděli a to byli jsme nejnejky. Jirka s Jirkou Mádlem, s tím naším Jirkou Mádlem? No, aha. Ale my jsme spolu vyrostli. Tak on je opravdu v Budějovicích, no, máš no, no. Pravdu. A my jsme s Jirkou vyrostli a chodili jsme spolu na dramaťák a vlastně díky němu pak jsem se dostala na nejtěžší, protože mi hrozně podpořil jeho maminka, na nejtěžší biskupský Gimpl a tam jsem vlastně odmaturovala. A tam už jsem dostala, protože já už jsem točila Pusinky a Jirka točil snowboardňáky a oba jsme dostali individuál a tak. A já jsem jako propadla ne kvůli tomu, že by byla jako úplně, ale já jsem měla trochu problém jako s nějakýma profesorama, no. Já jsem zase měla... Takže takhle. Já jsem zase měla nevomluvený hodiny. No, já taky. Takže byla hned dvojka. Že oni zavolali domů a máma, místo aby řekla, je u doktora nebo něco, když to je jasný, volá škola, tak říká, ne, není doma. Není, já myslela, že ve škole, ne, není nemocná paní učitelka. To je strašný. No. Paní učitelka ještě dávala určitě návod, taky není dobře. Jo, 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 ne, to v podstatě říká, nebyla zdravá, vzala si věci a dělala, že jde do školy. To jako ta, nevím, kde je, nevím. Nevím, ale doma není. Tak, Evi, přestali jsme vysílat u tebe na Facebooku, na Instagramu, zastavilo se to a nejde to rozchodit, omlouvám se. Dobře, tak... se omlouváme, tak jsem u Ivušky.
Nicméně už se rozjeli holky, nejenom Pétě, už tady je plno pozdravů z jižních Čech, ale máme tady i pozdravy pro Ivu. Ivuško, proč nemáte také štít, abychom viděli váš krásný úsměv? Protože jsem dneska byla na jednom strašně tajném natáčení a měli jsme strach. Já jsem točila dneska. Nemá někdo práci, koukám. Protože podívejte na ty dvě, ty točuj furt, musela přijít korona, abych točila já konečně. A já jsem měla na hlavě tajnou věc, tím pádem, že jo, z bezpečnostních podmínek. Takže už ještě mít štít teďka se mě nešel, tak mám roušku. A taky jsem si nevydepilovala knír. A nemáš, Kdyby to bylo bezpečné, tak ti ukážu, mám, takže... Ne, je to nebezpečné. Je to nebezpečné. Tak proto. Ivo, děláte ještě blbou blondýnu, nebo se musím dívat pořád na reprízy starších vystoupení? Už to znám naspaměť. 90, 60, 90. Petr. Teď jsme o tom bavili, než jste... Petře, děkuju, ale teď teda si dovolím forek, nevím, kde je tady blbý, jo? Máme Google? Máme YouTube? Protože samozřejmě jsou nový díly na Stoják a na kanálu na Stoják a na YouTube. A stačí se trochu snažit, jo? No a jasně, pořád ta nikdy nepřestala a pořád je dokonce ještě blbější, jak stárnu, takže určitě, jo. Ano, je to výborný. Já jsem to tady právě zrovna říkala, Ivušce, že vlastně jsem se na to poprvé pořádně dívala, ale za to furt s Martinou Formanovou a s Miloškem Formanem v Americe, že ji hrozně obdivovali. Peťo, vzpomíná na tebe také Tábor. Je, taky zdravý. Lakovna Raymond se ptá, jestli, že tě viděli ve Skořápce v Ungeltu, jestli, že ti fandí od té doby a jestli budeš ještě někdy hrát Skořápku. Jo, tak my začneme taky hrát vlastně, až začne prostě zase život, tak všechny představení se hrajou pořád, tak já už se jako na to těším. Musím říct, že pro mě už je to trochu únavný, ale za to setkání mám strašnou radost. Já strašně ráda, že jsme tady fakt. Takže se těším, taky moc zdravím do Tábora a do Budějovic a tak. Eva Holubová je největší borka. Strašně mi zvedla náladu. Raketově mi náladu zvedáte všichni. Děkujeme. Furt do toho. Ale když se vám přeplaká, tak si poplačte. Zase nenuďte do té srandy. Moje tři nejoblíbenější pohromadě. Milan Dvořák si to od vás myslí. Ale jsou tady i dotazy, kdy vy tři jste se potkali naposledy společně. Při práci anebo soukromě. Nikdy. Dneska. Naposledy a poprvé. My tři dohromady. Jakože zvlášť jo. Zvlášť jo, ale dohromady. To je poprvé, no. Takže zdravíme všechny české režiséry. Zdravíme všechny. Tak, jo. A kronikáře. I Patrika Křivánka do takový mladý klub začínající, výborný. Kubu Machalu můžeme. V Londýně. Kuba je výborný. No. Každá Kuba máte výborný. Své kouzlo samostatně, ale dohromady jste truhlička plná pokladů. Si myslí, cože každá samostatně? Že každá máte své kouzlo, ale jo, dohromady jste jak truhlička plná pokladů. Děkujeme. Paní Poláková. A Mirča Veselá se ptá, Evičku zdraví, zdravím vás všechny. Oni to berou, že je to tvůj pořad. Takže Evičko, zdravím vás. Krásný start před narozeninového dne. Asi Mirča bude mít to. Otázka pro Ivu. Ty? Jaké bylo slavit narozeniny v této korona karanténě? Mě to čeká zítra. Zdraví vás všechny Miruš z Hlohovce. Já děkujeme. Zdravíme do Hlohovca. Miruš, tak to. Podívej. Mám několik protipů. Rozhodně alkohol musí být. A rozhodně ne Skype, já se omlám, to můžu říkat, tady ty věci, ne? Skype seká se, WhatsApp málo lidí seká se, nejlepší fakt Messenger, bylo nás tam 6 nebo 8, nesekal se vůbec, ale hlavně jsou tam hry a zvlášť, když si trošku přihnete na zdraví, tak s těma kamarádama tam můžete hrát takové hry, jako že třeba se vám změní hlava v lítající talíř, nebo takhle soutěžíte, kdo sní víc hamburgerů, jakoby, a je to strašná sranda. Takže tak ty narozeniny byly skvělý a bude se na ně vždycky už celý život vzpomínat a to je celý. Takže hodně, a všechno nejlepší, hlavně buďte zdravá. Léta žijí na Šumavě, ale pocházím z Moravy a když slyším Ivušku Pazderkovou a to naše SU, tak je to balzám pro uši i na duši. Holky jsou skvělé, všechny moc. Děkuji. Věra Hráčovová.
Já taky miluju moravský nářečí, moravštinu. Jo. No strašně. Já dělám takové čtení, jako každý týden taky dobročtení, tomu říkám na Instagramu, a čtu tam Slovácko sa súdí a nesúdí. Ano, já jsem to jednou poslouchala. A jsou to, je to hrozně těžký. A nikomu se to moc nelíbí, ale dělám radost Moraváku. No jasně, to víš, že jo. To je krásně, to je, no, taky ten jazyk. Evičko, jste nejúžasnější, vždy mi zvednete náladu, i když jí mám pod psa. Máte nějaké zkušenosti s improvizací na jevišti či ve filmu? No. Improvizace ve filmu byla, když mi Pelíšek nabídnu... Pelíšek. Takový a je to výborný, tady. Když je Pelíšek nabídnu... Pan Pelíšek v Duškovinách. Když pan dušek, režisér Pelíšek. Když mi Dušek v Pelíšku, v Pelíškách. Dušek v Pelíškách, když mi nabídnul nabídku kvalitního fexu. No tak prostě, když mi nabídnul tu kvalitní nabídku, tak jsem to odimprovizovala celý, protože mě bylo úplně jedno, co se děje. Já jsem se jenom bála, aby mi nesundal ty troje spoďáry, co jsem na sebe měla. No a na jevišti, no tak divadlo Sklep, tam se učili opravdu text jenom zbabělci a tam žádnej zbabělec nebyl. Se improvizovalo, na divadelní pouti se tak improvizovalo a někdy na jevišti se musí zaimprovizovat, ale tam už nejdeš s tím, že jdeš improvizovat, ale najednou se to stane, že třeba najednou nevíš, co máš říkat. A mě naučil ten Jirka Ornes výbornou věc. Ty máš okno a máš udělat na nejbližšího kolegu. Jo, přesně, jistě. A on znervózní a myslí si, že to je jeho chyba. Víš, já prostě jako nevím, co mám, že se udělám. Přesně tak. No a já to udělala tomu Ornestovi, který mi pak řekl, že se mrchá, ale že to tak vůbec nemyslel. Ale fakt ho to vyhodilo, úplně začal, až pak se šel podívat. Tak jo, jako já mám ráda improvizaci. Mám ji ráda. A taky mám ráda, když se to naučím. A ty to improvizuješ něco, ty blondýnu? No ze začátku jsem vždycky jako úplně jako všechno jenom improvizovala. Ale jak jsem jako opotřebovaná, tak prostě teďka, když jedeme živě, tak vlastně improvizuju prostě třeba půlku a půlku jedu to, co, to, co už jako jedu a pořád to nějak upgradeuju. Ale no já improvizaci jako jsem na ní závislá, no já to mám strašně ráda. A akorát jako tam je blbý, že to nevíde, že? Jako super trapný. My tomu říkáme s klukama ze stojáka a s holkama, že člověk hoří. Takže jako člověk tam stojí, je trapný, takže se snaží jako udělat for, tím je ještě trapnější, jako vůbec nedojde k pointě, uteče ze věště a vzadu stojí kolegové a říkají, dobře, zhořela. To byla hořba. No ale třeba Miloš Forman, že napsal, natočil film Muž na měsíci o Andy Kaufmanovi a on sám o něm vyprávěl, že byl v nějaký restauraci, kde teda ty stand-upy normálně se dělají a lidi přitom normálně baštěj. A tam byl nějaký tenhle člověk a on říká, to je strašně trapnej. A jed dál a najednou říká, že on je tam furt. A najednou říká, najednou jsem si uvědomil, nejenom, že je tam furt, ale že se mu směje. Že někdy se právě, jako já někdy tu trapnost mám ráda a není teda jakoby škodolibý to můj smích, jo. Ale já vlastně mám ráda, když jsme trapný, protože mě už nebavějí furt ty všichni, co prostě jsou tak dokonalí. Všichni pečete chleba? Já ne, ale mám doma to koho? Droždí. To jsem měla říkat. Tak to já nemám nálety. Ani to a ty umíš píst. Já peču. No a já to jediná zase nepeču a už mě s tím všichni štvete, jak tam dáváte ty fotky. A ještě štěstí, že manžel nemá sociální sítě, protože by jinak to po mně taky vyžadoval, ale já to prostě nedám. Mojemu můžeš ukázat, protože já peču bezlepkový, to by mu nechutnalo. No to nevíš. No to je pravda. Jakýkoliv. A jinak já jsem jako na pečení mizerná, je maximálně tak ten chleba nebo taky slaný věci, ale a já si troufnu o sobě říct, že jediná věc, kterou opravdu umím, tak jako vařit. Ale jakmile jde o pečení, prostě já jsem udělala prostě černý brikety třeba z vanilkových rohlíčků, já jsem úplný dement, protože já musím v kuchyni improvizovat a pečení je prostě, já tomu říkám, že to je neurochirurgie, že to je fakt úplně váha. 2 gramy cukru navíc a nevíde ti to prostě. Takže já jsem úplně nemožná na to. No, tak my budeme 3 jediný, který teda to má bezlepkový a my dvě budeme jediný, který se po koronaviru by neuživili jako pekařky. Zlatíčka, jak zvládáte karanténu se svými partnery? Já mám práci doma, tak zdrhám do práce do sklepení a odpoledne usedám do jiného pokoje k šicímu stroji. Jolana Flégrová. Tak jednak já
jsem třeba někdy tady, nebo jsme s Peťou, ale nezávisle na sobě točili pro tu, já to nemím říct, či Breakfastory.cz, prostě s takovej spot, a nebo pro Kapku naděje jsem točila, tak, takže občas jakoby nejsem furt doma. No a když jsem doma, tak my jsme hrozně doma rádi s tím manželem a zvládáme to, jako když jsme doma normálně bez karantény. Hmm. Že se hádáme, pak zase se usmíříme. My jako to máme tu karant, protože my normálně jsme zvyklí se vidět jako v 7 ráno a pak třeba v 11 večer, že jo. Takže to už člověk jako nemá sílu ani na konflikt a je to takový celý jako v takovým oparu romantickým vlastně, protože že jo. Takže teď jsme vyřešili tu karanténu tak, že měníme ty místa, kde se hádáme, kde na sebe štěkáme, že buď třeba na sebe štěkáme doma, nebo na nákupu, anebo v lese se poštěkáme. A tím no, se unavíme. To jo, to jsme měli teďka zrovna, předevčírem jsme byli. A tam i se po nás lidi otáčeli. Ano. A bylo to jenom proto, že já jsem prostě mu chtěla udělat radost, že mu koupím steak, ale on předtím řekl, že klidně kachnu. A já, ale já ten steak koupím, abych ti udělala radost během týdne. No. A on, ale já, pojď si ho vybrat, a on, ale já jsem ho nechtěl. A já, takže já ti chci udělat radost, že a už jsem brečela, už hle, to jo. A to si představte, já jsem řekla manželovi, ať mi napíše, co mám koupit, jo, jeli jsme s holkou nakupovat, to je s Kájou, Kájo, já tě zdravím, my se ať si kdekoliv na tomhle tom, protože jsme se samozřejmě ani jednou nepohádali, vyšli jsme si vstříc, i klidně jsme hned, já jsem okamžitě přeskočila, jsem zjistila, že jeden vozík nám nestačí, zaplnili jsme i ten druhý a tak. A já měla od mýho manžela ne, co mám koupit, ale co nesmím kupovat. Jo. Nekupuj banány, nekupuj, protože to tam, no to tam všechno už jakoby bylo, a takže vlastně vůbec ne. A jenom jediný, co jsem měla koupit, bylo Granko a třikrát, ale jsem koupila jenom jednou. No tak jsem zvědavá, jo, co mi dneska řekla. Vás jo, pardon, ještě Peťa. No tak já jsem rozešla, takže já jsem teď svobodná. Fakt. V době karantény. Hmm. A ty si se no to nebudeme tady rozebírat. No tak já spokojeně já. Jo, no tak jo, počkej, jo. Proto ty se tak těšíš na ten konec karantény. A já právě jsem strašný tajnůskář, jo, takže já právě no, říkám, že teď moje táborská rodina, která, že jo, furt, protože jsem nejmladší, tak tam čekají na mé vdavky, tak tlačí, takže teď to oni to neví. No tak jako já, ale no. Prostě. To je jedno. No takže prostě takhle, no. Dámy, jste úžasné, vůbec nehoříte. Dámy, jste úžasné, vůbec nehoříte. To je k té improvizaci randovka. Marťa Randová na vás kouká, Marťa. A ptá se, jak řešíte odrosty ve vlasech? Martinko, moc tě zdravím a strašně se mi stejská po tobě. A už se těším, až budeme hrát zase ve studiu 2 tady a... Řeši odrosty? Mm-hmm. Jako odrosty se dají řešit třeba do centiáku a půl a ve chvíli, kdy jich máš 20, tak už to neřešíš. Necháš to takhle. A já zase jsem to vyřešila tak, že jsem si napřed napatlala hlavu něčím, co už jsem měla doma strašně dlouho. A ono to vůbec nechytlo. Tak jsem šla k... jsem chtěla říct doktorovi. Tam bych asi mohla. Ne, přijde paní doktorovi. Dobrý, prosím, výborný, pane doktore. Výborný doktor na odrosty. Výborný. No tak paní Holubová, tady máte kysličník. Motole nejlepší, no. Nejlepší doktor. Ale ve vojenský, výborný. Pane doktore, nebudeme to muset operovat. To jsou fakt skvělý. Nejlepší lidi prostě jsou, no. Vám uděláme ambulantně. Došla jsem prostě si to koupit do drogérie, koupila jsem si to, napatlala jsem si to na tu hlavu a zapomněla jsem na to a kecala jsem s Vaškem Marhoulem a tak jakoby povídám a takhle jenom dělám, co to tam mám za humus? A pak jsem říkala, ježiš, to je barva. A říkala, tak já už někam musím jít, ahoj, papa. Takže mi to tak, jako to mám tak jakoby tmavší než normálně. To máš hezky, ale. Což je ale problém, protože jsem roztočená o něco světlejší. Hmm. Ale kdo ví, kdy se bude točit, jo? No to jo. To už se lidi nebudou pamatovat naštěstí, tu návaznost. No já to neřeším, prostě mám, no. Asi. Jako já teda... Ty je nemáš. Ty máš svoju barvu. To jsou to odrosty. To jsou odrosty, jsou... Ty nemáš svoji barvu. Ne, jakože... No, takže prostě půjdu pak někdy, což zastřenu konečky. No, ona si myslí, že odrosty jsou to jako, že... Prostě Petra půjde k doktorovi až po karanténě.
No, takže takhle. Zdravím vás, kousek od Pardubic. Jste skvělé. Vzala jsem si šaty, nalila dvojku vína a manželovi jsem řekla, ať neruší, že jdu do divadla. Děkuji za hezký večer. To je hezký. Večerová je s vámi v divadle, stejně jako dalších 1,5 tisíce nebo 1 700 diváků. Jste boží, jsem invalidní důchodkyně a mám víc kultury, jak v normálu. Paní Eva je nej. Děkuju. Nejvíc byly Líbánky na Jadránu, ve Studiu 2 šla bych hned, ale pořád vyprodáno, tak doufejme, že se to změní. Nemohli byste mít tenhle pořad i po skončení korony, já si nadal koupím lístek, jako pokaždé budete mi chybět, Lucie Matušková. Možná, ale, ať vás to napíše víc na vedení Studio 2, jo? A jsme s Evou dohodnutý. Vedení zavináč Studio 2. Na dlouhý vedení Studio 2. Jako, čím víc to budete psát, tím já budu muset moci, nebo bude nutno, nebude tolik nutno tlačit, protože vy si to prostě protlačíte, protože pro naše vedení jste vy diváci vše, i pro nás, ale pro naše vedení hlavně. Oni vás tak miluje, to naše vedení, že třeba dělá i představení pro seniory. Jo, a tak jako, fakt vás miluje to naše vedení. Víc než nás. A to tak chodí. Jsem zvyklý. Tak nás stejně, moc děkujeme všem, kteří se na nás díváte nejenom přes Facebook Studia 2, ale také přes MOL TV, anebo přes Instagram Ivy Pazderkové. Moc děkujeme těm, kteří si kupují dobrovolnou vstupenku, pomáhá nám tyhle ty přenosy realizovat a jak jsme slíbili, my vám to vrátíme. Kdokoliv s dobrovolnou vstupenkou přijde, jakmile otevřeme pokladnu zpátky, tak její hodnotu odečteme od nových lístků, který si koupí na další představení. No a co když třeba je ta vstupenka dobrovolná 1500? Tak prostě tak si může paní koupit... vrátíme 9 kilo, jo? Ne, nevrátíme, ale může si koupit lístky za 1500, no, celou rodinu může pozvat. Já myslím, že by to měli jako poukázky takový. Jo, že by si teď u nás uložili. Zabírali prachy. No a pak dostanete peníze zpátky do divadla. Zdravím z Chicaga, hlavně Ivušku a Péťu, obě jsem měla tu čest potkat osobně a jsou super. Vlasta Kučerová Gorsky. Yeah. Zdravíme. Ještě Evička Holubová, jestli by mohla přiletět. Co vy na to, Evi, do Chicaga? Okamžitě. Tam je to krásné. Tam je to krásné. Tak si tam pojedeme spolu. No jasně. My jsme přijeli. Můžeme přijet do Chicaga. My všechny tři přijeli. Že bychom přiletěli a na chalupu. Na chalupu do Chicaga. Uděláme to tak, že my jak tam poletíme ze stojákem, já tam zůstanu, kluky pošlu dom, protože už mě budou štvát. A my tam vyletíme. A ty mluvíš anglicky. Jo, já to zvládnu. Jo, dobrý. No, of course. Přestupy a tak. Já vím, ale ty budeš tam. Takže prostě. Ty mi tam budeš naprt. No, ale právě tak to skvělý. A zdravím i Irenku ze Chicaga. Já taky teda v tom případě zdravím. Ale my to přiletíme. Protože ty detaily nemáme šanci chytit. Takže základní škola Tomáše Garrigua Masaryka a ty jsi narozená jako on. Tomáše Garrigua Masaryka, teda jenom to na den, jenom den. No ale to je v podstatě to samý, Evo. No to je pravda. Je to samý. A my bychom tam mohli jet na tu základku a udělat tam workshopy pro děcka. Besedu o Masarykovi. No. A tam je to tak krásný. Chicago je úplně jako to je. Že to tam je skvělý. A hlavně architektonický skvost. Je, no, já to tam stále. Ta říká čistá, to je úplně ty lidi. Strašně by se ti tam líbilo. A oni to tam čokoládou. Tam je obrovská továrna na čokoládu. To v Orionce v Modřanech taky. Ale Chicago celý. Ježboží. Dotaz pouze pro Petru a Ivu. Promiň, no. Evi. Co se vám vybaví, když se řekne Bob Klepl? Neptá se Bob Klepl. A podotázečka pro Petru. Jací chlapi se mohou hlásit do výběrového řízení? To je Bob Klepl. Na internetu. Ne? On se teď bude odhlásil na 2 dny ze sítí. Ano. Jo, tak. No já, Bob Klepl, no, tak já, to byl takový táta. No to by rád zábradlí. Já jsem se tak vždycky... Pro mě to bylo jako pán, mě bylo 18 a oni tam byli všichni pánové a já jsem totiž jako moc nepiju alkohol, tak já jsem tam vždycky vydržela nejdýl a oni potom se proměnili kolem 12. jedné hodiny. A to jsem koukala, takový švandy, no takže Bob dělal furt, že nějaký opeře a otvírá. On vždycky jako otvíral nějaký New Yorkský nejslavnější divadla, tak to tak zpíval a tak. A... Kde? No na zábradlí to hrál a takhle budu otvírat. Jo, takhle, já myslela, že ti nakecal, že otvíral
Sam. Ne, takže prostě... Broadway a tohle. Broadway, no, v podstatě to říká. Ale a nejvtipnější člověk, prostě mám ho hrozně ráda. A on trošku jako má hodně společného s mým tatínkem, že můj tatínek taky rád luxuje. Takže táta má v něm jako, náš taťka ho má hodně rád, takže právě se těší na představení Vysavač, kam měli teď... To je ale skvělý. No a oni měli teď s mamkou jet, protože on taky takhle furt vysává. Jo. Ale jako furt, mama úplně to samý, tady to. A jaký to je doma mít takový chlapa? Strašný. Já třeba, je to strašný. Jo, jsou to jako, protože ty třeba sedíš a už zádu slyšíš, jak to jako vyndá. Ne. A je ti blbě, já úplně ne. A teďka se směje, říká, budeš ještě rád, než to tady bude vylasím. Takže on furt chodí s luxem a my jsme s bráchou vymysleli, že mu koupíme k Vánocu ten lux na zem, jo. Takový to, co to, jako no, je no, luxe, no, a teďka říká, a to mě zabijete. No ano, mohou taky. Takže my, taky. To prostě, takže jako je to, a třeba i slyším, zametat někoho kolem mě, a já to nemám ráda, já už úplně, ježišmarja, už to... No bodej. No, takže já moc na to nejsem. Dám taky vždycky pryč, když začne manžel vysmávat. No, no, no. No tak to je... Ne, tak, ten nevysává. Hm? Já si vybavím Boba, když se řekne Bob klepnul. Já jsem s ním se potkala jenom párkrát s Bobem a byl strašně vtipný a milej. A ti bude hrát tátu. A bude jim hrát tátu, což bude skvělý. A tak si vybavím prostě Boba Klepa. Jak zbavím? Vybavím. Já se zbavím Boba Klepla. Beata Hlavenková vás doprovodí ráda do Chicaga i na klavír. Beata Hlavenková, tak zdravíme, Beatko, ahoj. Ahoj. To je geniální. Legendární. To je legenda. Markéta Popelková se přidává, ježiš, to je prča na vás koukat, to je jako když jdeme s holkama na kafe nebo na víno. Hned naplánovaný Chicago během chvilky. A to ještě nepijem víno. Já to ještě nepijem. To ještě nepijem. Není čas. Erika by ráda ke svým 50. Dostala setkání s Evou Holubovou. Má je v srpnu, jestli by to šlo. No jedině, že byste se přišla podívat do divadla, jinak já budu, myslím, jestli bude karanténa, tak jenom takhle online. A jestli ne, no tak já myslím, že budu tak strašně zaměstnaná a my všichni a budeme právě dělat toho revizora a takhle, tak já si myslím, že vůbec nebudu schopná se s nikým setkávat. To si myslím jako, že právě... Protože Eva to, že jo, nejenom to bude hrát, ale režírovat a všechno celý to leží na ní. Takže to je všecko. Prostě strašný nálož. Ale to vám řeknu všecko. Jo? A jako velká strana to není. Jo? A začínat. 62, byť byste mi je neřekli. Jo? Ale kdo by řekl víc? A neřekli. Tak začínat. To neřekli. Začínat. 62. Hele. Jo? A to jsem ještě chtěla, myslela jsem si, že ne, že skončím s tím, že budu mít rubriku nějakým bulvárním plátku nebo nějakým tom, a ta by se jmenovala Nejsem tak stará, jak vypadám. A to jsem chtěla, a teď jsem se dala na režii, protože divadlo říkalo, no hele, tak potřebujeme dělat klasiku, tak co, já jsem říkala, no tak budeme dělat toho revizora, Bob to má rád, jako to je jejich rodinná hra, a oni říkali, no hele, ale na revizora, na Boba nemáme režiséra než tebe. Jsem říkala, víte to, že jsem nikdy nerežírovala, a oni říkali, no hele, v podstatě si tady odrežírovala všechny představení. Jo. Jako i když je pod tím podepsaný třeba Patrik Hartl, jsem říkala, no tak fajn, jako, jo, takže v podstatě jako, já jsem asi si dala nějakou bobulinu, já jsem si dala vajíčka do skla. Ale já jsem si, že to dělá ta energie, jak jsme si jako, ne, no já jsem byla hrozně nervózní z té, jakoby... Ty čtený, tajný. Jo, a jak se ti ulevila a jak jsi byla z toho spokojená, tak strašně, si to nakoplo. A Krištof Hádek říkal, že se mu to strašně líbilo a tak to víš, já mám ještě takovej... Bob, ten mě teda ani nepozdravil, když odešel, jo, to si vyřídíme, Bobe. Tohle nebude takhle sochazování režisérky. Ale prostě Krištof jakože jo, a ještě jsme si potom dávali ty otázky a tak. Tak já se na tebe, neboj se, hele, ty budeš tak opečovávaná, neboj se, tak jako. A vybrala jsem ti samý dobrý spoluhráč, opravdu. To jo, teda, to tak vážím, to je sestava, to je jako, krásný. To je sestava snů. Hele. To je sestava snů. To by šlo, fakt. Mávanec všem, nesváčo, co teď nejradši svačíš, když je ta korona? A ostatní dámy také, proč se vlastně říká hlad jako herec?
Péťo, Eliška Zemhanková se vás ptá. Tak Elišku, moc zdravím, Mávanec, ahoj. No chybí mi Eliška, protože my tady jsme spolu vždycky na Bond Media. Mm-hmm. Tak to tak vychybí, protože tady s náma hrozně ještě se ségrou držej a jsou super. No jo, to je naše Eliška Zemhanková. Já jsem si Mávanec, tady vždycky tak jako vypnula. Pozdravuj Eliško Zemhanková, pozdravuj mi Verunku Zemhankovou, no. To je moje asistentka produkce. Verunku nebo taky a to. Tvoje ale taky. Já se právě, já jim tady hodně v tom baru, teda v té restauraci Studia Do, takže já nemám hlad. Já nemám, jakože svačím. Jo. No. Já si myslím, že se říká, že má hlad jako herec, protože se stalo, jo, že spousta herců před představením nemůžou jíst. Hmm. Taky by se jim mohlo chtít kakat. Hmm. A to je hrozně nepříjemné. A nebo jako krkat. Nebo ty, odběhnout. Ale tak holky nekakají, to je jenom kluci. Ale tak já teda ne, hercích, no. Já jsem víla, takže u mě tohle nehrozí. Ale no i u tebe tak, ne, jako ale u těch jakoby zemitějších, co hrajeme my ty selky. Ale a slundry z kotelny. Tak prostě, prostě my nemůžeme jíst předtím. Takže ty lidi nemohli jíst, no. Že jo? A žaludeční šťávy. A prostě po představení třeba neměli zase tolik jim zaplatit z čeho jako dneska. Mm. My taky tady jsme trošku za stravu. Studio 2, tady má divadelní kavárnu, prosím vás, je úplně výborná, bo tady máme tyhle ty. No. No a tak potom prostě přišli a sežrali všechny zbytky, co tam byly, tak jakoby. Tak herci vždycky byli takový jako, že kočovný. Kočovný, no. Kočovný, ale jsou jakoby patří, jakoby jsou věci hmotný a nehmotný. A ty nehmotný jsou strašně důležitý a herci už od antiky byly nejdůležitější součást, protože oni zrcadlí. Tak. To, ano. No, to ano a motto našeho revizora je, nenadávej na zrcadlo, když máš křivou hubu. Přesně. Jo. Tak. Ale fakt je ten, že se neříká, třeba taky byli kočovní nožíři, že jo, nebo drátenici. Jako nožíř. A neříká já vím, se. Ale nožíř měl jasně daný ceny, že jo. Jasně. Hele, nemáš dvě zlatky, dej mě dvě husy. No, jasně. No. Ale co herec, že? Mm-hmm. Herec to je jiný. To je jiný. No to zahrajeme a uvidíme, co dáte, protože herci, my hodně často svou hodnotu vlastně určujeme podle toho, jak nás diváci přijmou, nebo jak nás ohodnotí v ostatní. Takže nám je blbý protože to je do určitého věku minimálně si říkat tu hodnotu, takže no, že jo, to bylo takový. No. Zdravím paní Pazderkovou, měla jsem tu možnost jí potkat na Břevnově, našla jsem její ztracený telefon, skvělá ženská, zdraví Petra Kaniová. Peťo, kdy? Ale děkuju, ne, já si... 69. To teda v 71. Na, já to bych mohla povídat. 60. Teda jsem šla, jo, měli jsme s Hegrem sraz. Ne. A Metřická přišla pozdě, já si to pamatuju. A prošla Hegríková. Já si něco takového matně vybavuju a určitě jsem byla střízová, protože co bych na Břevnově dělala. Nebo já nevím, a to mi divadlo. Nemohla si být třeba na Ladronce, no, nebo někde je to možný, ano. Na procházce. Ajaj. Děkuju, Peťo, fakt moc zdravím a děkuju. Hlavně, že takhle veřejně, tak kdy tam bydlí? Ne, já se to fakt nemůžu teďka vybavit, ale... No a počkej, ona ti dala a ten mobil. A ty jsi teda ztratila mobil, Ivo. Já vím, holky, ale já si to nevybavuju. Ale byla jsem milá, tak to ano, jsem ráda. A moc, tak kdyby bych nebyla milá, když jsem blbá, ztratím telefon a nějaká dobrá buše. To je právě pravda. Dobrá buše jí nejde. Blbá, ale buď aspoň milá. Buď aspoň milá. Kdybychom chtěli, kdyby si byla tak milá, my jsme Evě slíbili, že jí zahraješ na přání, zatím došlo jenom na jednu písničku, jestli ještě jednu bychom dali. Tak určitě. A já Evě na přání zahraju svoji píseň, protože já jí neumím. Já čumím jak blázen. To jsme si dohodli, jo? My když jsme spolu telefonovali, jsem říkal, Iva ti zahraje na přání. Tak telefonovali, tak to je dobrý. A Iva říkala, hlavně si Eva nesmíní přát, protože já umím jenom své písničky. Přesně, a ještě blbě. Já si neumíš. Tak jo, hele, tak já zahraju píseň. Tuhle jsem... Všechny písničky, co ode mě slyšíte, tak jsem já i napsala, i složila, kromě třeba dvou. A to ty jsem jenom zhudebnila. A to první, to je Robin Král, to jste slyšeli jeho text jako první. A ta druhá, to je Černý šál, to je na mém druhém albu, to je pan Alexandr Sergejevič Puškin. A jinak to všechno píšu, zhudebňuju sama a proto si to vůbec nepamatuju. Ale tato píseň, kterou vám nyní zahrají na dámy. Přání. Na přání Evy, která po kterým ona neví. Já jsem tak šťastná tady. Tak jenom chci říct, že ta píseň je o mužích a jmenuje se Muž.
A to countryovka. Přišel muž první, vykopal základy na mém horkém břiše, na horkém břiše svotek poskládal dům. Přišel muž první, vykopal základy na mém horkém břiše, na horkém břiše svotek poskládal dům. Zbyla po něm díra ve snu, plná nevyvolaných papírů. Přišel muž druhý, vytrh mi z prsou kořeny lásky, kořeny lásky pěkně svázal mašlí. Přišel muž druhý, vytrh mi z prsou kořeny lásky, kořeny lásky pěkně svázal mašlí. Pro vodu se mu nechtělo, na suchých větvích uzel povolil. Kdy přijde ten, komu slzy jsou výzvou, jak moje pochyby proměnit v smích? Muž, co se strachem zápasí láskou a vzdáce je pro něj smrtelný hřích. Přišel muž pravý, postavil stůl do mé prázdné dlaně, do prázdné dlaně zasadil mi třešeň. Přišel muž pravý, postavil stůl do mé prázdné dlaně, do prázdné dlaně zasadil mi třešeň. Nebál se zapálit hnízdo vos a objevil hlubokou studnu. Má rád i bez pudru můj velký nos a proto s ním na pořád budu. Tak přišel ten, komu slzy jsou výzvou a moje pochyby proměnil v smích. Muž, co nad strachem zvítězil láskou a vzáce je pro něj pořád smrtelný hřích. Tak přišel ten, komu slzy jsou výzvou a moje pochyby proměnil v smích. Muž, co nad strachem zvítězil láskou a vzáce je pro něj pořád smrtelný hřích. Strašně ráda, že, protože tam právě budete zpívat, buď ty nebo Sabinka, ta taky krásně zpívá, Remundová, která se s Ivou bude alternovat, a Zuzana Koronerová, ta zpívá úplně famózně. A já si to nechám nahrát od ty Zuzany na playback. Ne. Já zpívám strašně. Ne, já jsem tě slyšela tady, jak jsi ukazovala, jak Bobby zpíval Matušku, a úplně to bylo perfektní a čistý. A. Hele, jestli jsi ve 62 a jakože nevypadáš, Evi, začít režírovat, tak začni aj zpívat. A já, prosím tě, Evi, no, ale počkej, a já mám úplně skvělou učitelku zpěvu, která tě, Pavla Fendrichová, je geniální. A fakt k ní chodí úplně naše jako top. Který... Kdo třeba? No tak, to tady nebudu, že ale prostě... Tak mi to ale řekne. No tak třeba Vojta Dyk a to. A fakt ona otvíla... A ona naučila takhle, jak zpívá Vojta Dyk, ho naučila nebo zpívat. Nebo na ti to otvíla. Nebo na ti, ty prostě budeš koukat, ty budeš zpívat. Vojta Dyk, a budeš mít desku, ti říkám. Já ti říkám. Já ti říkám, ono, ty budeš mít desku. Na domě. No, bylo na kolo, ale jak to udělali, Kajzer Tlápu jsem tý zde žila a nic nevytvořila, Jaroslava Procházková. Ilona Kolomazníková říká, nevěřím, že jste nikdy nerežírovala, nevěřím, vždy nám tak krásně zrežíruješ naše setkání nezapomenutelné, Ilona Kolomazníková. No Ilonko, to jo, ale jako takhle oficiálně a pod krycím jmény Hartl tady režíruju v podstatě v celém studiu.
To jako, jakoby, a už toho mám dost, prostě už ho nechci platit. Je tady toho šaška, který tady potom vypráví, že to on to vždycky napíše a to zrežíruju, jako jo, to jo, ale jakoby, takhle oficiálně, jakoby, protože oni už říkali, hele, to je blbý, ty to za ně vždycky odřeš a oni odnesou ty tálie a takovýhle. Tak jako, tak před důchodem. Honza Ondroušek chce vidět vaše tetování. Moje? No i všech třech. Já nemám. Já mám hafo. Hafo. Co máš? Hafo. Že jich má hodně. Jo, takhle. Hafo, to se u nás říká. Děcka, dobře. Šklíba, Bleška, Viva Friendship Tattoo s Vandou, mušla, kterou jsem si přinesla ze Svatojakubské, na zádech hieroglyf Vidím tvou krásu, tady jizvy ostrovy mého života, znamínko, tady mám vytetovanou pravdu, tady lásku, páč, to jsou hodnoty, za které stojí za to bojovat celý život, a je to nutný. A určitě ještě něco a přibude další. Takže já, takhle. Já si něco na sebe napíšu pro pisky. Ať to tam mám taky pravdu a lásku, protože já bych to asi, to bolí, ne? Já to mám ráda. Ne, trochu, není to vůbec tak hrozný. A záleží jak kde a jakou jehlou, jak hluboko. No tady to muselo bolet strašně. No, no jakoby k tomu kloubu víc, jo. Já mám teda posunutý práh bolesti, opravdu, ale... Měl se o kloub. Ale tady, to taky, Evi. Podívej se na ty křiváky, to je peklo. No, ale hraješ krásně. Nepověřu, to je, já jsem v životě, já se klepu nemůžu zpět, já jsem tak nervózní, když hraju bez kapely. A to. No takže to, tetování mám, ale já právě chci říct, na nás se určitě dívají právě i na Instagramu děti. A já chci říct, že tetování je strašně jako veliký rozhodnutí. Že tu kůži máte jenom jednu, to tetování je tam na furt. To, že si pak řeknete, já si to vylejzruju, ne, nevylejzruješ, nikdy to ani to nejde a je to hrozně bolestivý a zbytečný. Když už máte něco mít na těle, měli byste fakt jako v hloubi srdce tomu věřit a mít to a smířit se s tím, že to máte na furt. A prosím vás, nedávejte si to na místa, který podléhají u nás žen výrazněji zkáze. Jo? To je na obličeji. A je to závislost? To asi trochu možná, jo. Já na tom rituálu mám tak trochu závislost. Jako já si myslím, že kdybych nebyla herečka, tak už vypadám jako Franc. Blíží se nám 8. hodina, tak jsem se s vámi chtěl, dámy, domluvit, jestli ve 20.00 zatleskáme našim bojovníkům v první linii, no, lékařům, zdravotním sestrám, záchranářům, policistům, prodavačkám, pošťákům, popelářům, kurýrům, těm, kteří pro taxikáři. Nás... Taxikáři, kteří nás... Řidičům autobusu, ano, a tramvají. A tramvají. Tramvajáci. A vlaku. Je jich strašná vlaku. Spousta, ještě si vzpomenem na někoho. No, tak takhle určitě na všechny myslíme strašně moc a každý den a tak jenom, abyste to věděli, že to patří vám, protože my jsme si vědomi toho a v naše široké okolí, že jste vystaveni tomu stresu, tomu tlaku a případné kapence nejvíc ze všech a víme o tom a moc vám za to děkujeme, že díky vám můžeme ten život vést relativně normálně v té karanténě. Tak máme 20.00. Je. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme, ale já chci k tomu ještě něco říct. A já to musím říct, já jsem slíbila, že to říkat nebudu, ale já to prostě řeknu. Nestačí jenom těm lidem tleskat, musíme se i o ty lidi starat. Musíme se, když to nedokáže stát, tak musíme se postarat o to, aby měli dostatečný zdravotní materiál, aby Liberecká vysoká škola mohla už ty svoje nanoroušky prodávat, aby jsme nekupovali žádný kraviny z Číny. Prostě pojďte, oni totiž, jedna sestřička mi právě napsala, já jsem taky takhle byla patetická teď, ale jsem ráda, že jsme zatřeskali, jo? A ona mi napsala, nedávejte nám milodary, my nechceme milodary, my chceme pracovní podmínky, aby jsme se o vás mohli starat. A já jsem se úplně rozbrečela a řekla jsem si, když to je, ať samozřejmě ta sestřička, ten osud té sestřičky z Tomajerovy nemocnice, sestřičky Věrušky a tak jako pojďme někde prostě všude bouchat na vrata a říkat... Na vládu. Dejte jim na vládu, na kohokoliv. Protože ten materiál a ty prostředky tady jsou a můžou se vyrábět a mohli by se distribuovat, vlastně jde jenom o schválení. No, to je v kostce všechno. A to byly i ty vlastně dezinfekční vlastně prostředky, že začaly výrobci alkohol, nebo říkat tu značku, tak začali vyrábět a bylo jim to zakázáno. Takže já jsem taky chtěla říct za sebe, že nesouhlasím s naší vládou, jak vlastně to dělá. A my chápeme, že je potřeba k tomu mít certifikáty. Potom, i když člověk ví, ano, že si ano, někdo dělá třeba zabijačku, jo, tak to potom beru jako... Jo, holky, já vás pak zvu, já jsem doma pro hlavusu.
No, tak to je dobře. Jo, vás až 60 sousedů. No, takže to myslím si, že to není v pořádku, co se tady děje i s tou Čínou. Takže to je tak za mě. Tolik pozitivní energie, jste skvělé dámy. Zdravíme z Vizovic. Jaj! Do zdraví. Vizovice. Kdo? Vizovice. Jarina Zbytovi. Říkám, ty vole, Olšany už nám větraj hrob. Evičko, dívala jste se do karet, jak tohle a kdy to skončí? Leze mě to na nervy, Lucie. Tenhle ten koronavirus. Hmm. Takhle, to, že hraju ženskou, která vykládá karty, neznamená, že já jsem žena, která si vykládá karty. Jo? Já jsem si je kdysi vykládala, ale byly to spíš takzvané andělské karty a bylo to jakoby, že jsem si tím ráno, měla jsem takovou terapii a nakopávala jsem se tím. Hmm. A já moc na to věštění jakoby nedávám, protože já prostě mě to vlastně moje víra tak úplně nedovoluje, nebo nedovoluje, vlastně to nějak tak trošku popírá. No on to člověk jako nepotřebuje, když má tu víru, no, ty karty nějak. No to je právě, no, to je právě. To máme společný vlastně. To je právě úplně... Jako já věřím v dobrou osobnostní psychologii, já věřím v dobrýho terapeuta a konec konců stejně si pořád myslím, že dobrá vykladačka karet je prostě jenom dobrý psycholog. Ano, to je ano, ano, ale pozor, pozor, ona může samozřejmě někoho uklidnit natolik, že prostě ten člověk fakt pak dosáhne toho, po čem ano. šel, protože ona ho tím uklidní. No, já jsem znala vynikající a znám vynikající vykládačky karet a pak znám taky podvodnice. Takže takhle. Tak doplníme doplňující dotaz, když jsme se nechytli u tebe s tím věštěním z karet, tak vlíbáš jako bůh si kutilka a manažerka. Jsi taková šikovná a máš takové skvělé organizační schopnosti i doma jako bohunka. Organizační bych měla, ale nemám tým, který by to uznal a poslouchal mě, proto taky režíruju, jo. Ale organizační, já si myslím, že mám výborný, vím přesně, kdo by kdy, kde, co měl udělat, hlavně manžela bych dovedla organizovat výborně, ale no a jinak jako kutilka jsem prostě nemožná, já neumím ani vařit, umím plíst, háčkovat. Jo, taky. Jo, to velmi dobře, neumím, velmi dobře, to mě naučila vše, maminka to ještě maminka stačila. Maminka mě to učila. Ale jinak tohle, já taky jakoby umím vařit a na Sicílii vařím ráda, i protože tam na to je čas a je tam to čerství věci, které jsou tam místňácký a tak, no. Že mám tu kachnu v lednici, když jsme u toho teda. No. No tak jsi dobrá. Na rozmražování, pro mě, já jsem se jenom vzpomněla. Tady v lednici? Ne, tady na doma. Doma a co jako tak? Že se rozmražuje už druhý den, víš, že už musím udělat. Jo, že je venku už. Pardon, že se omlouvám. Dala na medu, ale ono se to hodně to okoření, to na medu. Ono se to tak jako... Jo, sákne. Sákne. Jsem také zdravotní sestra, tím děkuji za poděkování a přeju si, ať už je konec této situace, prostě žádnou paniku, aby jsme se z toho nezbláznili. Lenka Vávrová. Děkujeme. Děkujeme. Za vaší úžasné asistence, dámy, jsem upekla svůj první chléb. Děkuji a tleskám, Lenka. Tak gratulujeme, Lení. Skvělý. Frajerka. Já taky udělám. No. První, tak kdo to napsal? To je úplně velké životní. Lenka Straková. No, ale já to teda tak taky, Lenko, já ho taky upeču teda. Já jsem myslela, no tak výborně, tak zůstanu jediná. Dobře, tak to je jedno, jediná, která neupekla za koronaviru chleba. No ale zatím nevím, jako. Jo, dobrý. Hele, já ho peču normálně, víš, jak protože musím. Takže to se taky nepočítá. A já bych to taky jako bych chtěla zkusit, ale já to... Tak si založ kváse. A jak si ho založ? A můžeš... Nasypeš mouku a naliješ na ňu vodu. To je kvásek? No to je celý a necháš to pár dnů správně kvasit. Máš škrtnice, jestli se dívá, pečeme pecen, vodu a to jsou macesy, ne jenom? Ne, to prostě nemá. Kvásek se zakládá jenom z mouky a z vody. Možná a nemusíš se ani do toho dávat cukr. To je prostě pokud já vím, nebo jako prostě tak se zakládá. Ono to na tom vážně není nic no tak. No a jak dlouho jako ten kvásek se zakládá? Já necháš ho několik dní, to si vygoogli přesně, protože my to máme jinak u těch rýžových a jiných muk, ale normálně prostě ho zakryješ pěkně, aby ti na to nelítaly mušky platinkem a tu hustotu taky, to měla být taková kašička a přiživuješ ho jenom, že doliváš vodičku, aby ti nevyschl,
pak, a to je celý, ono to umí žít všechno samo. Já vždycky, když jsem v kuchyni, tak říkám, nejlíp se to jídlo vždycky uvaří samo. Hmm. Ono ví, co má dělat. Takže, tak může i zdroždí, ne? Jakoby. No jasně, anebo kvasnice si normálně koupíš, nebo je sušený. Ty máš to droždí, no. Nebo je tady, zvedla se vlna podpory, nebudeš jediná, kdo nepekl chleba, jich tady velká spousta dam. Nemusíš péct chleba a Kateřina Podrázka, Štýbrová, Evi, za tohle povídání máš u mě česnekový bok. Bok? Výborný. Jo. Oni dělají výborný, to je moje kamarádka z bývalého podvazkového hnutí. Já teda chci říct, že v tom Breakfast Story.cz, že i pečou chleba a dováží ho domů. Teď jsem si uvědomila, protože tam byla taky paní Anna Šabatová a paní Milena Černá z výboru Dobrý vůle a ona právě si tam ochutnala ten chleba na tom natáčení, co jsme byli jakoby s Peťou. A ochutnala chleba, říkáte, strašně dobrý chleba. A oni i to, co jsou ty kuchařky bez hranic, kuchařky bez domova a tyhle ty lidi. A je to teda skvělý, jako když si nemeš, že bez domov mě chudák ženská se nějak dostane takhle a najednou má práci. A vlastně nemáš se tím trápit, protože tím, že kupuješ ten chleba od někoho jiného, tak podporuješ zase pekaře. No. Takže jasně. Takže, to takže vy, co pečete ty chleby, jak to říkala Stelinka Zázorková, a skláři nebudou mít co žrát. A jinak kvásek je zkvašená směs mouky a vody, používaná pro výrobu chleba, smíchání mouky a vody v poměru 1:1 při teplotě udržované okolo 30 stupňů zahájí proces kvašení. Kvašení je umožněno tím, že se na povrchu obilných zrn ve vzduchu přirozeně vyskytují divoké kvasinky a bakterie. Dobře, Wikipedia. Dobře, dobře. A teď moje otázka. Musíš na to koukat třeba týden. Jedna ku jedné, jo. No. Tak já vemu ten pytlík mouky, jo. To budeš mít hodně kvásku. A pak tam naleju kolik vody? Jedna ku jedné. Dvě lžičky mouky. Tak dáš třeba dvě lžičky mouky. Dvě lžičky mouky a pak si ho dokrmuješ. A dvě lžičky vody. Musí to mít. Já nejsem na ty míry, ale je to prostě tak. V podstatě půl na půl kašička pěkná a to poznáš, přivoníš. Jakmile ti začnou octové mušky opruzovat kolem toho, tak je to správně. Je to to správné kvašení. A pak si doleváš vodičku, přidáváš mouku, abys ho živila. Vody bereš si na pečení trochu. Je to, ale jako nemusíš. Jak říkám, můžeš podpořit krásně prostě Breakfast Story. Tak děkujeme za kulinářské okénko. A máme tady okénko domácích prací. Lenka Vávrová se ptá, jestli Evička také háčkuje a plete a jestli pak také plete v pauze v divadle, jako o tom kdysi mluvila Iva Janžurová. Kdysi jsem pletla hlavně na natáčeních, nebyly mobily, nebyly sociální sítě, tak jsme všechny pletli většinou. A nebo vařili si, předávali recepty. Ale taky jsem pletla, protože já jsem nebyla z moc bohaté rodiny, a teda vůbec bohatý, teda z chudých jsem byla rodiny a prostě jsem neměla co nosit, jo. Takže já jsem si šila šaty z prostěradla, aby to máma nevěděla a aby to prostěradlo nepoznala, tak barva duha šatů z pruha jsem si vždycky obarvila. A takhle jsem nosila, no a různě jsem si pletla ze všech možných, co se furt, ty svetry se. To jsem teda nenáviděla, jako jo, to teda musím říct. To párání. Se plete v noci. Jo, pár. Jak jako vám to takhle ta matka dá. Ano. A dělá netvař se u toho tak blbě. Budeš mít moc krásný svetříček. A vy jste s těma rukama. Namotávání vlny, že jo. No, takže to jsem tohleto. No a můj manžel, když jsem řekla, ať mi to drží, tak on mi to dal takhle na křeslo, na opěradlo židle a bylo, jo. Takže já tam stála takhle a takhle jsem obíhala okolo toho, že to nebylo. To je takzvané fitness pletení. Ano, ano, ano. Cože to je? Fitness pletení. Když jsem viděl hudební nástroj Ivy, prosím, mohla by nám ho představit, tak jsem konečně pochopil, že na velikosti opravdu nezáleží. To je ukulele tenorové. Je z dřeva koa, což je tradiční dřevo, ze kterého se tyto krásné havajské nástroje vyrábí. A to je vlastně všechno, co k tomu můžu říct. No, proto tak krásně. Má prostě úplně specifický zvuk a takový zvonivý, je to fakt nádherný. Bohužel to neslyšeli, že hraju já jsem strašně vynervovaná, ale potom standardně vidíte ty malinký ukulelátka, to jsou koncertní
nebo sopránový, to mám taky doma, pak mám ještě rezofonický, to je celokovový, to mám taky vlastně, a potom mám banjo, ukulelat je spousta druhů a toto, ne tedy v tenorové verzi, ale spíše v té koncertní je jakoby takový tradiční, ale to dřevo poznáte na první pohled. To je opravdu krásný. Ale Ivuško, ty už jak dlouho hraješ na ukulele? No právě, já fakt málo trénuju, já mám dvě alba vydaný, ale neumím na to hrát. Od roku, to bude 6 let, bych řekla, 6-7 let, no já jsem ho dostala od ex-přítele úžasného Pepi Štěpánka k Vánocům. A ty jsi předtím nehrála? Ne, nikdy na nic. Ale já jsem si ho hrozně přála. Vidíš, protože... Evi, já ti říkám. Nikdy není pozdě na nic. Já nevím, ale co dřív, to je ukulele, chleba, hodina zpěvu, ti říkám. Já jsem ho furt slyšela, tady u nás to málo kdo zná, takže to je fakt jako takový moderní fenomen, ale já jsem to pořád slyšela, říkám, co je ten nástroj prostě v té hudbě, co poslouchám, říká, to je ukulele. Takže jsem si ho začala strašně přát. A jenom... jsi s tím nehrála vůbec ani na kytaru? Ne. A ty už děláš ty baré, víš? No tak to je to nejjednodušší. No to teda není. Je, tak tady na tom dostala. To je malučké, to je ideálně. Navíc já jsem to tahala buď pletení nebo ukulele. Většině do divadla, furt jsem trénovala, furt jsem skládala. Sama jsem se naučila, Pepa mi pomáhal. To je malinký, vleze se to všude, když máte to malý. A ten zvuk na tom, jako všechny, na tom vyloudíte akordu prostě stejně jako jinde. A je to překvapivý nástroj, krásný. Krásný. Prostě. Krásný. I love. Bylo drahý jak svině. Peťo, hrajete raději kladné postavy nebo ty záporné? Jste úžasná. Je, děkuju. Je, díky. Parket. Ne, děkuju. No, z jižních Čech asi někdo. Ne, děkuju. Ne, klidně se rodiny jídají. Ne, děkuju moc. Mě baví ty záporný. No, jasně. Tak ty se hrajou sami, že? No, právě. Ale kladnou bych chtěla... Ale dobrá kladná. Já bych chtěla hrát právě třeba nějakou pohádce. To se nestihla. Já taky, protože jako já úplně smím třeba frňat, protože já nejsou čarodějnice nebo zlá královna už dávno. No. Já byla dvakrát. No právě. Jednou zlá královna a jednou teda blbá královna spíš. A jednou taková blbá rádkyně s blbým rádcem Lábusem. Tyjo, to je hustě. A pak jsem měla hrát nějaký pohádce a já jsem řekla, měla jsem tam zpívat. Čarodejnici. A já jsem řekla, dobře, ale já jsem teď na Sicílii a já to nedám za 2 dny, protože právě jsem si všimla, když jsem měla zpívat v Mazaném Filipovi u Vaška Marhoula, tak Vašek byl nadšený a pan Kymlička, tehdejší ten skladatel, se jenom takhle jakoby... No. A tam seděl Franta Kop, můj spolužák z Gimplu, výborný saxofonista. A říkám, holubko, proč děláš věci, které neumíš, když umíš dělat nějaké věci, které umíš. Jo. Tak jsem řekla, fajn, Františku. No a Vašek mi Marhul v noci zavolal, že to zpívat nemůžu, že Kymlička by odjel zpátky do Ameriky. A že bude to zpívat Tereska Duchková a já jsem říkala, to je bomba, Tereska Duchková, ona teď už nespívá, v Karlíně zpívávala. Hrála, ona se pak provdala, zůstala doma. A odstěhovala se z republiky. A ona to naspívala tak, jako když to zpívám já, která se naučila zpívat. No jo? Vidíš. A Hanák říkal, holubko, ty si na sobě strašně zamakala. To je skvělý. A takovýhle, ale já jsem to prozradila. Ale proč o tom mluvím? Jo, protože oni se mě ptali, jestli bych rád... Oni se ptali na ty negativní. Jestli bych hrála já, radši kladnou nebo zápornou. A já jsem řekla, že mám ráda záporný a že ty jsi řekla, ale kladný, protože jsou záporný. Jo, a že chceš pohádce. A já jsem řekla, já bych hrála ta královna. Kladnou královna. A nebo bych třeba hrála nějakou panovnici. No, a ta hrála panovnici a já jsem teda měla hrát v té pohádce tu čarodějnici a říkám, na Sicílii jsi byla. Já bych se to nenaučila zaspívat a už to nechci zažít. A víte, kdo to hrál místo mě? Kdo? Jirka Lábus. To je strašný. Já jsem taky toužila, mě bylo jasný, když jsem se podívala do zrcadla jako malá, že na princeznu to nebude nikdy. Ale jako, proč ne? S tímhle ksichtem nezlob se na mě. Ale hrála jsem ji jenom jednou na divadle ještě zlou a blbou. Ale ta čarodějnica nebo ta královna, to by bylo super. Tak ty by si nás mohla obsadit do filmu. Já právě tak budu mluvit, ale bude to muset zase být tak, no. Asi. Asi jo? Cože to bude muset být? Že asi to bude muset být tak. Být tak. Ženy sobě. Já tady mám závěrečnou otázku a to je, koho napadlo vás 3 dát dohromady?
Michala. Děkujeme za obsah. Michal. Já jsem myslel, že tebe. Já taky. Já jsem zvyklá na to, že tady prostě ty moje nápady prezentujou jiný lidi, tak to neměň. Tak moc děkujeme, Michalo. Já tady všechno jako opravdu, nebo to chcete profláknout, že tady uklízej. Ne, to dělá Klepl. No to dělá Klepl, ale já dělám dozor. A kdybyste chtěli, tak můj teďka tady může taky uklízet. No tak by mohli spolu. Že by mohli mít nahoře druhý. Já jim napeču, co už. Ta napeče a já jim tady budu vyprávět. Milí sociální diváci, děkujeme moc Evě Holubové, Ivě Pazderkové, Petře Nesvačilové. Děkujeme všem, kteří jste byli u nás na našem Facebooku. Děkujeme těm, kteří byli na MOL TV v rámci Kultura žije. Děkujeme těm, kteří byli u Ivy na jejím Instagramu. A i těm pár, co chviličku byli u Evy na jejím Instagramu. Děkujeme moc všem, kteří se dívali. Děkujeme za to, že se díváte, že přispíváte prostřednictvím dobrovolné vstupenky. Dotazů o tom, abychom pokračovali i po skončení opatření, jsme si všimli. Eva je několikrát zmínila, takže budeme pracovat na tom, že byste rádi vídali naše vysílání Jsme s námi i dále. Slibujete, že budete platit zlatem, což je taky velmi příjemný a pozitivní. Takže to tam padlo, jo? Padlo. Vynikající nápad. Když já vůbec jak nejsem na prachy, tak jsem si toho nevšiml. Moc děkuju, že jste byli dneska s námi. Ve středu se tady na jevišti Divadla Studio 2 na vás těší Lenka Nová, Petr Malásek. A tuším, že tu budeme mít i kytaristu. To bude Pepa určitě. Ano, bude a to Pepa. Bude Lenka se svou novou deskou. A to je opravdu krásná, přenádherná. No. Určitě se dívejte. A já pozdravuju teda ještě rychle celou rodinu do Jižních Čech a všechny kamarády. My taky a já taky. Rodinu a ještě chci poděkovat ahoj. Studiu 2 Tomášovi Michalovi. Chci poděkovat klukům Světla Technika. Fakt. Děkujeme. Tak a já teda utíkám trošku. Bylo to krásný a Evi moc děkujem, že jsme mohli být takhle u tebe na chalupu. Ale já myslím, že to tak bylo, že to tak. Tak a milé dámy, já ještě než se úplně rozloučíme, tak mám pro vás kytičky od nás Květin za oponou, protože ty fungují také. Já takhle zezadu a teď nevím, kdo je která. Jak to budu cítit? Jak to cítíš? Já to cítím, že růže jsou pro dámu. Růžovou vidím pro Peťu, nevím pro... Děkujeme moc a těšíme se ve středu. Taky chceme říct ještě lidem, že i se dají kupovat ty kytičky od našich úžasných květinářek a uděláte s ní strašnou radost a udržíte je, protože všichni musí platit pod nájmy. Tak. Děkuji. Jo, já jsem se objednala, ale dokonce. Ty. No, jako fakt, před asi třeba týdnama. Já myslela, že s námi je